Vážení diváci, vítejte zpět u naší konference a budeme pokračovat tématem. Uvedli jsme si do celé šíře uh, umělé inteligence a teď se rovnou podíváme na jeden z zajímavých biznisů. To je vlastně biznis automobilů, který je velmi důležitý. A uh, pan Jiří David, Škoda Auto Vysoké školy, nám bude povídat, jak se využívají, využívá umělá inteligence v autech. Já myslím, že to bude důležitý, Marku, ne? Když mít pořádně zabudovanou komponentu, která zpřesní naší jízdu. Je to určitě zajímavá oblast, protože auta už dnes sbírají obrovské množství a data, ta data se dají využít opravdu mnoha způsoby, dokonce i k předpovědi počasí a k informování o počasí. A předpokládám, že se dozvíme v těch následujících minutách, jakým způsobem se vlastně s těmi daty dá vypořádat a co to vlastně obnáší z pohledu AI. Takže dobrý den. Ten můj příspěvek bude zaměřen jako příklad možností, co dneska vlastně umělá inteligence umí a jaký, a jaký můžeme využít v rámci automotiv. Automotiv je vlastně průmysl, kde vlastně tu umělou inteligenci můžeme využít jak pro výrobu, tak vlastně v samotném produktu, v samotném automobilu. Já se zaměřím na tu část toho produktu, to znamená na ten automobil. A vlastně ten trend, který asi všichni víme, je, že vlastně každé, toto každý nový vůz má nějakou pokročilou automatizaci a ten trend je vlastně autonomní řízení. Dneska autonomní řízení můžeme vlastně rozdělit na nějaké takové dva základní trendy, kdy je to koncept automatické dálnice, který spočívá v tom, že pokud auto přijede do daného úseku, tak vlastně uživatel zadá pouze cíl dané cesty a vlastně systém už přebírá autonomní funkce. Druhý systém jsou asistenční systémy, kdy vlastně dneska už máme ve vozech řadu systémů, které. Souvisí s hnacím ústrojím, s komunikací, s komfortem, s bezpečností. A ta tady v podstatě je ta, ta, pro, ta problematika o tom, že ty systémy mají podpořit bezpečné a rychlé rozhodování řidiče. Rozdíl v těchto dvou přístupech je v tom, že vlastně automatická dálnice je v podstatě koncept, který naráží v dané chvíli na ne technické problémy, ale na legislativní, kdy v podstatě se řeší, kdo by nesl zodpovědnost za případné události, které by měly za následky nějakou nehodu. V případě asistenčních systémů tady stále zůstává zodpovědnost na řidiči, takže tyto systémy. Jsou, vlastně můžeme je implementovat, a vlastně v každé další generaci dostáváme nové a nové možnosti. Tyto dva koncepty se víceméně technicky dobře doplňují a vlastně tak jak pokročí vývoj v jedné z těchto dvou dvou oblastí, tak vlastně se to projeví i v té druhé. Já se zaměřím na asi jednu z nejznámějších, nebo na jeden z nejznámějších systémů, a to je Tempomat. Vlastně je to klasický systém, který vlastně může mít dneska už, nebo má více, více variant. Začnu v podstatě klasickým Tempomantetem, což je v podstatě systém, který jednoduchá regulace rychlosti, a vlastně ten automobil zachovává konstantní rychlost automobilu. Adaptivní tempomat, tady už v podstatě jdeme dál, kdy vlastně pomocí čidel většinou jsou to různé typy radarů, kamer, které vlastně jsou rozprostřeny okolo vozu, aby vlastně jsme měli informace o dění okolo toho vozu, tak tam vlastně už jsme schopni uh, uh, vlastně reagovat nebo ty systémy, jsou, to jsou, jsou schopny zareagovat na překážku, a pokud uh, vlastně uh, jsme v koloně, tak vlastně tempom, toto adaptivní tempomat udělá to, že se přiblíží k předcházejícímu vo, toto vozidlu a dodrží danou uh, rychlost, kterou má před námi vozidlo. Případně, pokud ta překážka je pevná, tak je schopen bezpečně zastavit. My se posuneme ještě dál, my se posuneme na prediktivní tempomat, což je vlastně jakoby ten dneska asi nejvyšší stupeň, což spočívá v tom, že vlastně má stejné funkce jako adaptivní, nicméně tady vlastně nepracuje jenom s tím, s tou informací okolo, co se děje okolo vozidla, ale vlastně je schopen pracovat i s okolím. To znamená získávat informace například z dopravních značek o parametrech trasy. A já se právě tam, kdy zaměřím na, tyto, na tento systém a v rámci dvou příkladů vám zkusím ukázat, jak je možné by toto využít neuronové sítě. Při rozpoznávání značek a následně potom, jak je to možné využít pro vlastně zpracování parametrů, co se týká trasy. Základem je samozřejmě ta úloha, kterou tady budu prezentovat, tak je, je samozřejmě poměrně rozsáhlá. Já jsem z toho vybral pouze část rozpoznávání vlastně čísel na dopravních značkách, které nám, nám omezují rychlost. Tady je patrné, že vlastně ten text, který potřebujeme rozpoznat, tak na těch značkách je v různých formátech a v různých barvách. Takže ta, ta úloha vlastně musí spolupracovat s rozpoznáním on obrazu, kdy my nejprve musíme rozpoznat danou značku. Pokud ta daná značka odpovídá tomu toto formátu, který potřebujeme, tak vlastně identifikujeme daný řetězec toho textu, který chceme potom rozpoznat. Tady tím pádem, pokud vlastně se zaměříme na ty rychlostní značky, tak vlastně z toho díky digitálnímu zpracování obrazu my vlastně eliminujeme nebo vyselektujeme řetězec čísel, který chceme rozpoznat a následně vlastně eliminuje nebo zase selektujeme jednotlivé symboly, které potom následně rozpoznáme. A tada, a tady bych se zaměřil vlastně na to, jakým způsobem vlastně dostaneme z, takové takového grafického formátu vlastně digitální informaci. Já jsem, budou vy, toto budou využity neuronové sítě, takže vlastně Každý, každý vlastně ten obrazec je v určitém rozlišení, má je rozdělen podle rozlišení na jednotlivé pixely a jednotlivé pixely nám vlastně můžou vyjadřovat nebo zna, toto představovat jednotlivé neurony v neuronové síti. Toto samozřejmě při při dnešních rozlišeních je poměrně ne v, ne, ne úplně komfortní, protože vlastně tě, ta neuronová síť by, by obsahovala velké množství neuronů. A proto se vlastně používají masky, kdy vlastně my nebereme v potaz všechny neurony, ale vybereme pouze určité neurony, které nám spadají do té masky. A vlastně. Ty průsečíky nebo ty body, jednotlivé body masky nám potom představují vlastně jednotlivé neurony. Tyto neurony potom vlastně můžeme zpracovávat v rámci těch neuronových sítí. Můžeme samozřejmě pracovat s různými typy neuronových sítí, ať už to budou rekurentní sítě, které kdy tady je zástupce Hopfieldova neuronová síť případně do předné sítě, které tady reprezentují vlastně více perceptronové sítě. Rozdíl je v tom, že pokud použijeme Hopfieldovou neuronovou síť, tak vlastně má jiný systém učení a tím pádem vlastně u rekurentních sítí to, to učení probíhá poměrně krátkou dobu. Nicméně potom samotné vybavování představuje iterační proces, které vlastně, který je nebo může být poměrně zdlouhavý. Naproti tomu více perceptronové sítě, vlastně tam ten proces učení je delší, ale vybavování je potom velmi krátké. Tím pádem pro vlastně systémy, kdy potřebujeme vlastně rychlou reakci, tak většinou volíme ty více perceptronové sítě právě s ohledem na rychlost vybavování, kterou potřebujeme. Tady je toto ukázka, že vlastně my musíme natrénovat tu, tu neuronovou síť na různé vzory. Vlastně je tady ukázka, že netrénujeme pouze na úplné vzory, ale vlastně do té trénovací množiny vlastně dáváme i nějakým způsobem poškozené, neúplné to tak, aby vlastně jsme tu neuronovou síť co nejvíce přiblížili té reálné skutečnosti, že Někdy ten znak není úplně přesně čitelný a vlastně i přesto, že neuronová síť má schopnost generalizace, tak vlastně ji nějakým způsobem učíme i na ty neúplné vzory. Zde potom už je výsledek, že v podstatě vhodným programem nebo vhodným softwarem dostaneme různé varianty různých topologií. A vlastně záleží jen na softwaru, který použijeme, který nám vlastně je schopen naučit, případně pokud jsme schopni si naprogramovat danou neuronovou síť, tak si tu topologii samozřejmě můžeme navonit sami. A je to potom jen otázka toho, jak jsme schopni nebo jaký algoritmus zvolíme pro to učení. To byla první, první aplikace. Druhá aplikace vlastně bude doplňovat vlastně tento, tuto aplikaci. To znamená, vlastně podíváme se na to, jak dneska můžeme využít vlastně různé systémy pro vlastně ten prediktivní tempomat. A vlastně bavíme se o tom, že ten prediktivní tempomat může využívat i nějaká data z GPSky, může vlastně monitorovat stav vozovky, stav našeho ovozu, a tím pádem vlastně může predikovat i, jak vlastně má dát formát jízdy, styl jízdy, aby vlastně byl komfortní a bezpečný pro toho, pro to vozidlo a vlastně lidi, kteří to, které veze. Takže my se podíváme vlastně na tyto systémy. Je to zase zjednodušený model, takže vlastně při tom, řešení se jako, jako základ využívá matematicko-fyzikální model pohybu vozidla vlastně jsou vytvořeny nějaké základní rovnice, které, které popisují vlastně všechny síly a všechny parametry, které ovlivňují vlastně styl dané jízdy v daných podmínkách. A vlastně my se snažíme to doplnit o Další parametry, které jsme schopni získat za jízdy. Tím hlavním, to, to, tím hlavním parametrem je vlastně adheze, to znamená, jaký, jak vlastně jsme schopni rychle a bezpečně, nebo jaká je přilnavost vozovky k gumám, a tím pádem to potom ovlivňuje, jak jakou rychlostí musíme jet a aby vlastně jsme bezpečně zastavili případně, aby jsme postili všechny podmínky. Ta adheze samozřejmě souvisí s řadou faktorů, ať už to bude stav pneumatik, stav vozovky, rychlost vozidla a tak dále. Takže dá se to popsat samozřejmě nějakými základními fyzikálními rovnicemi. Nicméně při té jízdě nemáme možnost takovéto vlastně data získávat, takže vlastně jsme zase v rámci nějakého základního návrhu navrhli vlastně model snímání vozovky, který taky toto využívá. Vlastně digitálního zpracování obrazu a vlastně je schopen vlastně určit povrch vozovky plus samozřejmě z údajů o stavu vozovky, kdy o stavu automobilu, případně počasí, jsme schopni získat toto údaje pro to řešení. Tady to řešení už samozřejmě nebude jednoduché, protože vlastně už to je poměrně to složitá úloha. Tím pádem i tady na tom řešení se podílí více neuronových sítí, než v tom předchozím případě, kdy, jsme, to, kdy jsem to prezentoval pouze nebo stačila pouze jedna neuronová síť. Máme tady vlastně toto navrženy tři neuronové sítě. Kdy ta první neuronová síť vlastně predikuje intervalovou hodnotu součítele adheze, a to vlastně na základě tří proměných, to znamená typu povrchů novozovky, kdy právě kamerou jsme schopni rozpoznat jednotlivé typy. Rozpoznáváme i stav povrchů novozovky, to znamená právě jestli je to nový povrch nebo už nějakým způsobem je záplatonovaný nebo je tam ledovka a tak dále. A třetí, vlastně, třetí parametr je stav vozovky z hlediska počasí, to znamená, jestli ta vozovka je suchá nebo mokrá. To jsou základní kategorické proměny, které vlastně získáváme analýzou obrazu a vlastně na základě těchto proměných nebo těchto vstupů získáváme potom vlastně dolní a horní mes vlastně součintele adheze, který se potom dále využívá při tom dalším výpočtu. Ta druhá sítě je taky rovněž predikční, to znamená zase řešíme tady úlohu predikce, to znamená tady už se zabýváme časem zpomalení, to znamená za jak dlouho nebo kdy musíme v podstatě začít brzdit, aby jsme vlastně zajistili bezpečnost, bezpečnost jízdy. Tady vlastně ta síť pracuje Právě s těmi výstupy z té první neuronové sítě. Plus vlastně tady máme potom ještě parametry z hlediska brždění a je tady právě i sklon vozovky, který právě můžeme získávat buď z nějakého mapového systému nebo z GPS. To znamená, toto využíváme všechny možné informace, které, které můžeme získat. Třetí která nám potom vlastně dává ten finální výsledek, tak tam tady v podstatě už dostáváme vlastně maximální hodnotu zpomalení ve tvaru minima, maxima a mediánu. To znamená, tady už vlastně dostáváme skutečné hodnoty, kdy vlastně to auto a kdy ten systém má nějakým způsobem zareagovat, ať už na překážku nebo na nějakou jinou dopravní situaci. A tady vlastně musíme řešit především typ vozidla, to znamená, jestli je to malý vůz, střední vůz, řešíme technický stav brzd, zase v podstatě, jestli jsou zahřáté nebo studené, případně naložení vozidla z pohledu, jestli jak, jakou zátěž vlastně to vozidlo má. Toto jsou jsou všechno toto parametry, které jsme schopni bez problémů vlastně získat a vlastně pomocí různých čidel a senzorů vlastně využít je právě pro tuto úlohu. Výsledná úloha, kterou nebo výsledná hodnota, kterou nám poskytnou tyto neuronové sítě, tak je následně předána řídící jednotce a ta řídící jednotka potom už uh, zareaguje na danou situaci. Samozřejmě uh, může nastat situace, kdy uh, vlastně uh, do vozovky uh, nečekaně vlastně buď běhne nějaká zvěř nebo uh, se tam, uh, to se tam objeví jiná překážka. Uh, tady v podstatě to potom není řešeno uh, přes tempomat, ale vlastně uh, ta informace se vlastně předá uh, jinému asistenčnímu systému, který potom se, se snaží co nejrychleji vlastně zabrzdit uh, a vlastně vyjnout se té konalizi, která uh, vlastně uh, ovlivňuje nebo která může nastat a které vlastně se chceme vyvarovat. Uh, co se týká těch dvou úloh, tak vlastně v té první úloze by to byla ukázka klasifikace, to, to znamená, kdy jsme neuronové sítě využili pro digitalizaci informace a vlastně následně jsme danou informaci klasifikovali na jednotlivé údaje. Tyto je potom vlastně slouží jako vstupy a vlastně můžeme s nimi pracovat. Zapomněl jsem říct, že samozřejmě, že v okamžiku, kdy vlastně přečteme jednotlivé, jednotlivé čí, číselné symboly, tak vlastně potom z nich vytváříme ucelenou digitální informaci, která je dál zpracována. Ta druhá úloha vlastně prezentovala vlastně možnosti predikční, kdy vlastně v řadě případů tu síť nebo neuronové sítě využíváme pro různé predikce hodnot, které vlastně potřebujeme, kdy vlastně nejsme schopni takovou hodnotu získat z nějakých matematických vztahů a právě ty neuronové sítě nám můžou nahradit takovéto matematické zpracování. A výhodou vlastně tohohle zpracování je, že my tam můžeme zpracovávat různé veličiny, ať už to jsou kategorické nebo spojité, přičemž vlastně ty veličiny by jsme v klasickém přístupu nemohli vlastně použít a dát k sobě, protože vlastně jsou tak diametrálně rozlišné a řeší úplně jiné věci, ale v rámci těch neuronových sítí si toto můžeme dovolit. Takže na závěr vlastně bych to shrnul to, že vlastně cílem, tak jak se vyvíjí vlastně jednotlivé technologie, tak vlastně se snažíme v rámci automatizace, co nejvíce nahradit toho člověka, ať už z hlediska mechanické práce nebo duševní práce. A tím, jak roste složitost těch systémů, tak samozřejmě už je čím dál tím více složitější ty systémy popisovat a, na, a vlastně vytvářet klasickými metodami. Proto právě ty metody umělé inteligence. Nám umožňují řešit různé, různé parametry, různé, různé úlohy. A je třeba říci, že dnešní metody, vlast, nebo dnešní metody, vlastně, myslím si, že nedosáhly svých, svých hranic a budou se dále dál a dál rozvíjet. A tím pádem vlastně můžeme očekávat i další rozvoj těchto metod, ať už, ať už v aplikačních oblastech. To znamená, právě například v tom, v tom automobilu nebo v domácnosti. A vlastně ten samotný automobil, tak jak jsem už prezentoval na začátku, ten cíl je vlastně autonomní řízení, kterého vlastně ke kterému směřujeme a myslím si, že tam bude hrát úlohu nebo velkou úlohu právě metody umělé inteligence. Takže děkuji za pozornost. <coughs> My taky děkujeme za skvělou přednášku. Ta hezky přišla vlastně do oblasti té technické věci a vidíme rovnou, co je potřeba e, řešit, co musí lidi řešit, aby ta inteligence právě byla skoro jak služba. E, já si dovolím proto otevřít technickou, technickým dotazem části od diváků a zajímavý. E, jak často Čtete tu značku. Jo? Je tam jako párkrát, že ji jako z několika úhlů, jak se blížíte, jako přečtete a pak z více obrázků analyzujete. A ještě možná doplnění. Když je ve značce například dole je řečený, že to je zavrhka, tak to tam je jako lokálním jazykem. Že jo? To znamená, že jako je tam potřeba řešíte jako i tohle. Samozřejmě, když jednak co se týká toho textu, tak vlastně. Ta značka se rozsegmentuje na dílčí segmenty, Toto vyhledávají se v podstatě vlastně jednotlivé řetězce, a ty řetězce jsou potom vlastně analyzovány vlastně separátně. Takže vlastně, když protože víme, jaké značky jsou tak vlastně jsme schopni vlastně se zaměřit na to, že když taková značka je, tak víme, že tam bude takový a takový text v tomto prostoru, a tím pádem se na tohle můžeme zaměřit a tím pádem tu, tu neuronovou síť naučit vlastně na principiálně jakýkoliv text, který tam bude. Co se týká toho snímání, tak to je samozřejmě složitější, protože vlastně. Jednak musíme, toto musí se na, toto najít vhodný kamerový systém, tak aby vlastně měl dostatečné rozlišení. Musí se vlastně udělat různé testy při různých rychlostech. A tím pádem vlastně ta značka se samozřejmě čte víckrát a vlastně zpracovává se to dejme tomu s dlouhou závěrkou, aby jsme vlastně mohli a vytvořit ten celkový úplný úplný obraz. malinký dofenění, dovolám se, že toto Nestávám se, nestává se vám, že to omezení, které je vzadu na kamionech, se přečte jako značka. Uh, ani ne, protože vlastně ta kamera je uh, namířena na daný prostor nebo víme, že ty kamery jsou buď v pravé části ne, to, ne, to nebo případně na toto nahoře. A tím pádem vlastně v rámci zpracování scény jsme schopni se zaměřit na ten prostor, který potřebujeme. Dobře, já bych se možná zeptal na další část, která s tím souvisí, a to je, jak často například aktualizujete nebo přemýšlíte o tom, jak často budete aktualizovat právě ty modely. Teď modely, které. <laughs> Myslím, ty neuronové sítě. Tak předpokládám, že v těch automobilech musí být ten příslušný model nahraný, aby, ta, aby, a, aby ten rozumím, automobil vůbec mohl fungovat. Rozumím. A teď jde o to, jak často vlastně plánujete, nebo jakým způsobem přemýšlíte o aktualizacích takových modelů. Přiznám se, že tohle jsme zatím nepřemýšleli. Nicméně můj osobní názor je takový, že vlastně dneska ty můžeme vlastně i software v mobilech aktualizovat poměrně vlastně autonomně, takže je to, myslím si, že poměrně jednoduchá technická záležitost, kdy jsme schopni ten, pokud nastane určitá změna, tak tu změnu tam nahrát. Samozřejmě, že lze to řešit i tak, že pokud vlastně auto pravidelně jezdí na nějaké servisní prohlídky, tak se tam může nahrát vlastně aktualizovaný software. A teď možná ještě poslední dodatek k tomuhle čistě pro mě, protože v minulosti, v minulém století už začaly vlastně první pokusy, jakým způsobem vlastně propojit ta auta mezi sebou, protože vy jste tady mluvil o tom, jak to auto vlastně autonomně skenuje a, a, vlastně snímá ten prostor okolo sebe. Ale a otázka je, jestli by tomu třeba nemohlo pomoct to, že prostě ta auta si navzájem mezi sebou a ty informace vymění. Samozřejmě to je princip, princip automatické dálnice, kdy je vlastně a de facto dneska i v rámci toho konceptu Industry 4.0, pokud chceme, aby stroj, to stroje mezi se nebo komunikovaly, tak je to v podstatě stejný princip, že i ty vozy budou mezi se nebo komunikovat. Takže to je a předávat si informace. Je, možná jednu navazující tohle je propojení vozů, co je ten co ten řidič uvnitř. Jsou nějaké komponenty, které se učí stylu jízdy toho řidiče ve smyslu, jako když posadím toho člověka a on tam jede, tak ono se to naučí, aha, ten člověk typicky to chce pálit a podobně. Jsou to jsou různé scénáře. Vlastně četl jsem vlastně článek, kdy nějaký mezinárodní výzkumný tým vlastně učil vlastně tu jízdu tak, že tam posadil toho říče a ta síť přebírala návyky toho říče, což je jedna varianta, a nebo vlastně se tam dá nějaké, řekněme, takové, jak bych to řekl, takové bezpečné, bezpečné řízení, že, které, které uh, bude, bude, dáno pro uh, takové ty běžné, běžné řidiče. Tak nakonec za nás budou ří, řídit i chatboty, takže myslím, že to bude pro mě. Každopádně děkuji za otevření toho druhého bloku ranního ke uh, hezkou aplikací první. A my budeme pokračovat dál uh, s aplikacema.